Kubo, jak bys porovnal tohle utkání s Baníkem s tím, co jsme s ním hráli v poháru? No určitě, že je hrozná škoda, že tentokrát jsme nevyhráli. Musím říct, že těsně po zápase jsem byl rád, teda mě bylo hrozně líto, že jsme to neuhráli na vítězství, ale teď s odstupem trochu času musím uznat, že bod je asi zlatý. Byl to takový zápas dvou poločasů, je to takový klišé, ale v prvním oni toho moc neměli, možná škoda, že Vlčák tam nedal, že před přestávkou na 1-0. Určitě si myslím, že my jsme nějaký ten break mohli líp využít, no. Sice jsme asi nedrželi tolik míček, jak bychom chtěli, ale soupeře jsme do ničeho nepustili a říkám, těch náznaků jsme tam měli víc, dalo se to nějak vyřešit. Bylo znát, že Baník chtěl nám možná vrátit to vyřazení z poháru, byl ten zápas ze začátku minimálně jako hodně soubojový. Jak těžký byl pro vás, pro obránce? Byl pro nás těžký, ale my jsme počítali s tím, že nám určitě tu prohru budou chtít vrátit a že budou na to hodně namotivovaný na to utkání, takže s tím jsme počítali a myslím, že jsme si s tím ve finále poradili docela dobře. Zase jsme nastoupili v tříobráncovém rozestavení, na který jsme přešli během téhle sezony. Ty jsi mě v zápasovém bulteinu vlastně v rozhovoru řekl, že to je pro vás dobře, že vlastně pro obránce, že vám to sedí, tak bylo to něco, co vlastně přispělo k tomu, že jsme byli vzadu zase dneska tak pevný? Určitě tomuhle to přispívá, hrozně vám pomůže, když pak hlavně při těch centrech máte ve vápně o jednoho hráče víc, kor stopera, takže se tam dá líp poskládat. Myslím si, že nám akorát pak možná trošku chybí ten jeden hráč nahoře pro tu kombinaci, že na tom to může být trošku znát, ale myslím, že do té obrané fáze je to určitě velký plus. No a zároveň jsme se bavili o tom, že se nebojíte díky tomu vyvíst balon jako stopeři a ty jsi ho vyvážel vlastně před tím naším gólem. Jak jsi věřil, že po tom gólu vlastně, že bychom to mohli udržet? Musím říct, že jsem tomu věřil hrozně moc, protože mi přišlo, že tolik šancí si nevytvořili, jestli vůbec nějakou velkou do té doby. A hrozně mě mrzí, že jsme ještě krátce potom takhle dostali ten gól, protože to je vždycky velká bolest, když hned po gólu dostanete vyrovnávací. Každopádně po našem vedoucím gólu Baník se dostal do docela velkého tlaku a chvíli nás tam zmáčkli. Bylo to, myslíš, tím, že jsme se trošku zatáhli jako svědomím toho, že jsme dali gól, anebo že prostě oni ukázali nějakou kvalitu? Myslím, že už je to takový náš trošku zvyk. Přišlo mi to už v těch minulých zápasech proti Teplicím, proti Zlínu, že cítíme nějakou prostě podvědomě cítíme, že vedeme a že se můžeme trošku zatáhnout. V těch minulých zápasech nám to naštěstí vycházelo, když jsme dokázali udržet to vítězný bodování. Teďkom bohužel ne a myslím, že je to fakt jako o tom podvědomí, že se trochu podobně stáhnete. Každopádně, my jsme se tady na začátku sezony bavili o tom, že vlastně si dokazujeme, že na ligu máme. Teďka máme za sebou dva zápasy, nebo vlastně tři zápasy, když počítám i Boleslav, s týmama, který patří k tomu lepšímu, co v lize je, nebo k tomu silnějšímu. Myslím, že teď jsme to jakoby definitivně dokázali, že vlastně se s nima můžeme v pohodě měřit, když jsme Baník vyřadili v poháru, tady jsme s ním remizovali, s Boleslaví jsme těsně prohráli. Určitě si myslím, že už na nás ty soupeři musí pohlížet ne jako na nováčka, na nějakého outsidera, ale na tým, který si to s ním jde na férovku rozdat a určitě k tomu musí už přistupovat teď s větší pokorou. Já musím ještě jednou říct, jak jsem vděčný, že tady můžu být, protože je to fakt skvělý tým a skvělá kabina.